Pak tady mám další dva velké balíčky. Tady máme Zalando Lunch, sama nakupuju pořád. To je taková klasika a poprvé zkouším na e-shopu mají i plus size velikosti, což normálně na prodejně nemají, takže zkouším právě nově tady ty věci z toho plus size. A mám tady nějaké i šaty, protože jak jste minule viděli, žádné neuspěly a všechno jsem vracela, takže tady budou nějaké určitě letní šaty, co vím, košile a tak dále. Tady víceméně moje oblíbená prostě značka na tom Zalandu je Only a prostě má to nějakou ještě takový Karmakoma, nevím, jak se to čte, ale to znamená, že to je taky jakoby plus size a to Only má strašně dobré ceny. Já teďka nevím úplně tady k tomu ty ceny, ale prostě je to tak za pár korun. To je tento balíček, který stál asi 4000 a mám tam jako několik kousků. Takže jedeme do modré, prostě dovolená Itálie, rozumíš, modro-bílá klasika, to budou šaty, další šaty modro-bílé, zelenkavé nějaké šatičky na ramínka, potom máme košile, si možná budu na veletrh, jedu ten další týden na veletrh, další košile. Víceméně to oblečení, záleží, jaký je to střih a tak, tak si objednávám třeba košile nebo šaty, které vím, že jsou pevné, nejsou elastické, nebo věci, co jsou na knoflíky, tak si objednávám většinou 48 i bundy a tak, prostě přes ty prsa. Potom mám 3XL, to možná bude 46, tak uvidíme, jestli já jsem možná bude malá. Jo, tady jsou zase nějaké šatky. Tady jsou zase nějaké šatky, takové kytičkové. A to mám 44, vyvil si. Oho, nevím, co mám. Jo, to je takový, je to jako žena sukně, jako ženková. Já mám jednu takovou pasta na gumu, ale je mi prostě, mám koupenou při 20 kg. Tady jsem měla jako takový párek, ale tu sukni miluju, vypadá super. Já jsem ho vždycky kombinovat, takže jsem si zkusila vzít tady větší, ale zdá se mi taková široká a krátká. Jo, a tohle je to, co jsem myslela, že je tohle. A tohle je taková vesta. Sakového stylu by měla být taková vesta. A ta vesta, jo, že třeba vidím, jako, že mám černé kalhoty, bílé tričko, třeba rolák a na to mám tu vestu, jako vidíme. Tak jo, dosti to vyzkoušet, ještě mi pelzujem, protože minule to byla katastrofa a bojím se, aby to tak nedopadlo zase. Takže model číslo 1 jsou tyhle šaty se 7 kráskama. Zatím vypadá jak pyžamo, ale mají tady takový fashioný pásek, takže kdyby se jakože nějak dobře přepásali, tak jsou prostě obyčejné modré šaty. Mají celkem i takové pevné ramínka, takže na ty moje široké podprsenky celkem dobré. Jsou takové obyčejné. Pak bude taky záležet na tom, kolik stály peněz. A kdyby byly prostě levné, tak nad tím člověk může přemýšlet, že by si je tak nechal, protože to je bavlna. Není to umělina, jak to bylo předtím, je to bavlna. A tak to celkově mi sedí, takže uvidíme, kdyby byl za dobrou cenu, tak nad něma asi budu přemýšlet. Takže jedeme ve stylu modré, takové, jak bych měla jít do Řecka. Tohle sice vypadá, že jdu někde jakože se modlit, ale tady na zádech je k tomu přidělena šňůrka, kterou jak kdyby si asi mám případně tady zavázat, tak jak byly ty předtím, že si je prostě svážu v pase. Tady je to takto na mašličku, to se dá asi rozvázat, ale líbí se mi, že to mají takový hlubší výstřih, jakože nejsou úplně tak jakože posvátné. Kapsy mají kapsy, takže kapsy máme rádi. A líbí se mi ta barva, líbí se mi ten materiál, protože je takový krepový. Takže jak tady říkala Věrka předtím, že ten materiál předtím vypadal, že se bude krčet, když si sednu nebo něco. A tento je krepový, takže vypadá v pohodě. Je hodně jakož takový větrací, když bude horko. A zkusím to ještě s tím páskem. Takže představ si mě u těch bílomodrých domečků na Mykonosu, na kterých sice nejedu, ale jenom si to představ. Takže jsme tam dali tu šňůrku, takže už to nevypadá úplně jak pyžamo. Přijde mi to jako fajn, takové letní šaty na večer nebo něco, protože mají delší rukáv. No, tak uvidíme. Líbí se mi ten i vzoreček, líbí se mi ten výstřižek, uvidím. Takže předposlední šaty od značky Only. Petr doložil? V šopišku asi. Takže předposlední šaty od značky Only. Jedeme pořád o bílo-modrou, protože
nikdo neříkal, že to bude frčet, ale jakože já si to tak myslím, že to je na to léto. Rukávky, tak to detaily, jo, jsou takové rozevláté při žáru noci, až budu tančit. A trošku mám obavy z toho, jako jak v tom vypadám, protože ty prsa, tady se to natáhne, dělá to stan, že nemají pas, jo. Že taky třeba by se tam muselo něco svázat, aby kdyby šlo vidět, kde, jak funguje to moje tělo a jak to vypadá, že ve skutečnosti tady pod prsama mám zhruba 2 cm rozdíl od břicha, takže to není tak špatné a budu si prostě muset vybrat. Ty první prostě už jsem vyřadila, ty s těma 7 krávskama a uvidím, jako ty dlouhé a tyhle, protože ještě tady mám zhruba za dalších hodně tisíc věcí oblečení, takže si určitě nebudu nechávat všechno. A taky Věrka řekla, že to nemám kde dávat, takže si budu muset vybrat. Takže tyhle šaty se nepovedly. Neměnila jsem si pod prsenku, omluvte tohle fopa. Ale prostě, kdybych se neoholila 2 dny, tak už by mi čuhaly chlupy prostě spod té sukně, takže to nebudeme riskovat. Líbí se mi ta barva, i se mi líbí ten střih. Je to tady vlastně tak na, ty, na to žabkování, nebo jak se to jmenuje, to je tak nakrabacené, je to na gumu. Kdyby to bylo delší, nebo já menší, tak by se mi moc líbily i ta barva, ale i ten matroš úplně prostě vzdušnej, ale jako v tomto případě, když tady moje váč vyčuhuje, tak není co řešit, bohužel. Pokračujeme u Only a mám tam už poslední 2 košile. Tahle je takto prodloužená vzadu, nedostahuje se mi přes prsa, je mi dokonce i větší tady v těchto partiích, takže je tam nějaká rezerva, mám to v pilanských barvách, takže si ji můžu vzít na veletrh, sice nevím, co s tím dlouhým rukávem tam budu dělat, ale prostě tuhle si myslím, že si nechám. Nemám už takovou modrou? To byla takovou tady no, ta je už mi malá, ale je krátká hrozně a je elastická, takže to se mi líbí. Takže poslední věc je tahle košile. Nechápu, to vypadá jak bodíčko, že si to tady mám prostě sepnout, jak děcko mezi nohama. Pojem strašný nepoměr, to se mi tam nelíbí, tady nějaký frak. A přijde mi taková prostě košile na spaní, nebo košile od pyžama, jak mýval děda, nebo nelíbí se mi. Jakože sedí mi velikostně, to si můžete všimnout, že? To mi sedí, ale nenadchle mě detail. A konec. Takže zapomněla jsem ještě na další 2 kousky. Jedno z toho je tato vesta. V mojich představách byla delší. Jo, prostě delší. A představujte si, jo, jako nebudu nosit takto s holýma rukama. Budu pod tím mít jakože dlouhý rukáv, třeba i rolák a černé kalhoty. A že to je takové elegantní, je to taková saková. Taky mě zaskočilo, že to má jenom jeden tento knoflík, že víš, jsem myslela, že to bude nějak víc vypasované, nevím, líbí se mi, já si to ještě pak vyzkouším na tentovat, jakože vyzkouším ten outfit, co jakože mám vymyšlený v hlavě, ale velikostně dobrý, ale zkusím ještě, jak to bude vypadat kompletně. A poslední tady z toho Only haulu máme koženkovou sukni, protože jsem vám říkala, že mám jednu, ale je malá, takže jsem chtěla zkusit jinou. Tato je jiný střih, tam ta je taková jako pouzdrová, že je upnutá na tom těle. A tady je to víc do Ačka. Je mi krapánek. Jakože nechtěla bych, aby mi byla úplná, asi mi nebude jako padat. Jenom jsem chtěla říct, jak jsem štíhlunka a prostě, že mi je větší než menší. Ještě ho zkusím nabídnout Táně, ať si ho vyzkouší a nejde mi však vědět do komentů, jako jestli si ho mám nechat, nebo co si o tom myslíte. Co si myslíte, Jarka? Myslím, že je špatná.